Zdarec, vítejte u dalšího Jedi Outcast. V dnešním díle bych už rád konečně našel ten Doomgiver, Desanovu loď. A pak určitě zabijeme a všichni se budeme mít dobře až do smrti. To asi ne, že jo. Je tu někdo? Haló? Ještě zaběhnu sem, ať mě nevidí Stormtroopři. Oni jsou totiž hrozně blbí. Kyle, no tak, neprojdeš ani tady, teď to je strašně široký. To je tlustoprt, ty vole. To je nějaká opuštěná část základny. Jo, to je sklad zbraní, super. Na neštěstí tohle už mám. Ale že jo, štít, ten se hodí vždycky. Ano, dívej se za sebe, Kyle, nebo aspoň trošičku doleva, aby tě nikdo nepřistihl. Co je tohle? Ne, jsou všechno ty elektroblástry, ty proti robotům, teda droidům. Co je tohle? Jo, termální detonátory, to se bude hodit, ty občas používám. Největší prdel samozřejmě je zasáhnout nepřítele přímo, to pak okamžitě vybouchne a on okamžitě mrtvej. Okamžitě. Co je tohle? Portable assault centry. Tak to používat nebudu, protože nevím, jak to použít. Prostě jsem narazil na skladiště, no. Takže super. Jsem rád, byl jsem asi v minulém životě hodnej. Já vím, ve Hvězdných válkách nic jako minulý život neexistuje. Prostě se splodíš ze síly a do síly se vrátíš po smrti. Jestli jsem to teda správně pochopil. Možná, že Disney to vymyslelo trochu jinak, jo? Já nevím, jak to udělali. A tady bude... Ne, není tady žádná past. Je tady to nejlepší. Baktička, sladká baktička. To se bude hodit, až mě zase rozjebou. Seeker drone. Zase něco, co nebudu používat. Útočnej systém s raketama. Mě napadá, že jsem ho vlastně mohl použít proti těm robotům, který jsem už několikrát potkal. No dobře, tady jednou. Tak jo, jsem připravený na to, co mě čeká, ať už mě čeká cokoliv. Heleme se. Přístupový klíč. Hej, potřebuju klíč. Co je tohle za tehčerné brnění? Už zase? Teď jsem mu moc dobře nerozuměl. Může si ho vzít? Ne, tohle vypadá jako brnění pro nějaký ty super troopery, nebo dark troopery, nebo jak se jim říká. Tady určitě budou noví nepřátelé. Jo, teď tady musím vyskákat. No, jak taky... Ne, prosím, ne, nechci. Kde je? Ty vole, neviditelný. Jsem v řiti. Zachraňte mě, prosím. Já jsem si vypřepnul na něj jinou zbraň. Zkusím rychlej styl. Hej. Ty vole, ty mě dostali. Tak to se jim podařilo, to musím uznat. Řekneš mi něco? Jo, ty mají na sobě to brnění, zdá se. Jo, tak to brnění je zneviditelňuje. Já jsem tak strašně rád, to mi určitě nikdo nebude věřit. Tak jo, tentokrát už si na ně dám pozor. Hej, jste tady? Támhle jste. Máte to blbý, sem se nedostanete. Schválně, jestli to nakonec zabije. Dostal se sem. Čas se přesunout na jinou podložku. Dobrý je, že ve vzduchu nemůžou vykrývat údery sílou. A máš to, parchante. Počkat, Force Crystal? Čemu to je? Moment. Není to tady. Nebo síla? Že by to bylo v síle? Nevím, možná se mi zvýšil limit síly nebo tak něco, já nevím. Jen pojď. Nic si... A máš to. Ty vole. A jsem bez štítu skoro. Tady to svítí červeně, tam určitě je. On se zasek pode mnou. Ale já jako chápu, že uživatelé temné strany nejsou zrovna geniální. A do prdele. Tak jsem bez bakty, upozorňuju. Dostal jsem ze zadu sekanec mečem.
Ty, ale tyhle jsou ale silný, on normálně uhnul. Tyhle jsou dobrý. Tak do třetice všeho dobrýho. A jestli se to zase podělá, zapnu si cheaty. A žádný cheaty nemám, ale to je jedno. Tady budou. Jo, esky agresivně, tak se na ně musí. A nebo taky ne, Ty vole, ale jsou fakt dobrý. To je obtížnost very hard. Tenhle dostal přímej zásah, ale ani to s ním nehnulo. A já jsem zase bez bakty. Zkusím škrceníčko. Ne, zkusím škrcení. On se seknul. Reaguju strašně rychle. Máme se, ale tady jsou naštěstí posilovači štítu. Sice miniaturní. Nezabije je spát, ty vole. To je oříšek. Schválně. Když jsem ho držel, to je skandál. Teď zemřeš! A máš to! Lotře jeden. Hej, nic takovýho. Žádný škrcení nebude, jo? Já na tohle fetiš nemám, nejsem žádný libovolnej podřízený Dartha Vadera, který to dělal moc rád. Ups. Uložit, rozhodně uložit. Já jsem to říkal, že si to musím uložit. Tarchante jeden. Tak jo, a rychle uhybnej manévr, tyhle, jestli se to zasekne. A že to nepůjde udělat dál, pane bože. Dobrý, žiju. Nic takovýho, kamarády. Kde seš? Říkám, kde seš? Musím na něj zase skočit. A teď! Ne! On se poučil ze smrti svého parťáka, hajzle jeden. Já ti ukážu. Tohle je tvá poslední chyba, jak to řekl Luke tomu Jabovi. Ty vole, a začínáš být otravný, kamaráde, docela. Já neútočím vůbec, protože jsem poseroutka. Jak si z tohohle dostanu? Mám klikat? Konečně! Dostal jsem je. Jo, Kortoxis ruda, co odolá světelnému meči, proto bylo tak těžký ty lotry zabít. Parchanti jedni. To není možný prostě. Ale jako největší prdel byla, když se v novým řádu Jedi objevila zbroj z nějakýho kraba, který prostě dokázal odolat světelnému meči, jo? Vondun se mu říkalo. A měli ty Yuuzhan Vongové, který nepoužívali nic technického, protože to je urážka života. A pak vraždili na koho potkali, takže trošičku pokrytecký, že jo. Ale koho to zajímá? OK, ztratil jsem spoustu času, geniální. A tak, co bude tady? Nejsem zase na začátku. Já musím ukládat paranoidně furt, když už jsem ztratil tolik času, že jo. Blikající konzole, co to jenom může znamenat? Ještě je. Měli to moc, přesto se nemám šanci probojovat. Blížení teď bude nejlepší volbou. Stealth akce? Nenechte se odhalit vojáky. Těch je tam jenom pár, kdybych zvládl. Hádám, že když mě odhalej, tak buď to jich prostě vyjde prostě třeba 1000, který prostě nezvládnu. A nebo mi to prostě napíše game over. Ale tak jo, uložit si to pořádně nejlíp furt. Tak jo, přejít do blížení. Tímhle se zapíná alarm. Snad to nikdo nespustí. Alfa 956, vše v pořádku. Ano, jsem tam, ale nikoho nevidím.
Konečně tady mají alarm, ty blbci. Potvrzuji. Vizuální kontrola nic nezjistila. Pokud chcete další informace, pošlete nám termoscan. Termoscan, ten mě odhalí. Ne, pane, omlouvám se. A je to v děti, jsou tady. Tak jo, musím hlídat alarm, ať se k němu nedostanu. Dobře, spustím ho sám. Nespustím. Dobrý, tak to mi to stealth moc nevydrželo, tak schválně, co se teď stane. Ale kam mám jít? A sakra. Já se z toho zblázním! Ne, ty nezapneš alarm. Ale zásobovací klíč. Ne, nikam nejdeš. Ty taky ne! Já ti dám alarm. Ne, ty taky nezapneš alarm. Ne! Game over. Zatkli mě. A už jede ten mučící droid. Prostě game over, no. Byli jste zajati. Ale jak jako já bych se jim ubránil. Nechápu, proč mě zabili, sakra. No nic. Dobře, takže tohle se moc nedaří. Tímhle se zapíná alarm. Snad to nikdo nespustí. Alfa 956. Díra ve zdi. Ano, jsem tam. Dobrý, nevšiml jsi mě. Jsem na to vyzrál. Možná jsem tam měl jít hned na začátku. Co pak je tady? Tady ještě nikam nejdu. Ne. Ježiši Kriste. Chcel bych ho zabít a to by mě možná prozradilo. Až nakonec? Ne, musím dovnitř. Tam nejspíš bude zase nějaký panel. Ty zvuky jako force jump jsem udělal já. Vy tomu nerozumíte. Nejsem tady zamčený s váma. Cože? No dobře. Ty vole, já to nemůžu přeskočit. Můžu. Tak znova. Takže tam je nahoře panel pro alarm, jo? Takže se k němu nesmí dostat. Vizuální kontrola nic nezjistila. Chcete další informace, pošlete nám termoscan. Ne. Jako, tam by bylo hrozně těžký to nějak vypnout, takže jsem to asi dělal špatně. Třeba tady. Ježiš, tady je výtah celou dobu. To je hrozně nevýrazný, já z toho prostě nevšimnu nikdy, no. Haló? Jste tady někdo? Vidím, že tohle, když se dotknu, tak prsk a je po mně. Je, tady je taky průchod. Co je tohle? Co to bylo? Ne. Ne, já to tam nevím. A je to v prdeli, zase to zapnu. Tentokrát jsem to skoro měl. Dobrý, byl jsem zaját, prostě jsem úplnej blb. No, naštěstí to tady mám uložený. Teď si ho hezky vezmu z té větračky pistolí. A nebo tam prostě půjdu tam, protože tam asi musím, byla tam blikající konzole. Já ti dám hajzle. Teď už vás nic nezachrání, protože tady nemáte nikoho, kdo by byl schopný spustit ten alarm. Tyva, jestli se teď spustí alarm z nějakého skrytého nepřítele, tak se fakt naseru. Ne, neukládám, dokud nebudu mít jistotu. Dokud neutichne bojová hudba a tak. Dobrý, utichla. Takže alarm už asi nikdo nespustí. Už tam můžu jít, super.
Aspoň, že je na ty věci, které musím vypnout výhled. Tak jo, a co teď? Ne, moment. Ne, tam se nemá vylíst. Mám tady asi normálně, no jo, normálně se tady prochází. Ani necekli. Jako první věc. Uf. Co udělám, když mě přepadne nepřátelský Jedi? Že prostě zařvu. Pomozte mi, Jedi! Chce mě zabít! A asi mě i zabije. Ale to je jedno. Oni jsou prostě jakový disciplinovaný, tichý, čekají na rozkazy a pak prostě umřou, no. Prostě imperiálové, co od nich čekat. Ježiši Kriste. Kde je alarm? Támhle je alarm. Nikdo se k němu nedostane, dokud budu živ. Ne, budu je prostě likvidovat jenom tím mečem. Ty vole, všichni... Ne, to ne! Dobrý, já jsem zapomněl, že už to je strašně silný a přitáhl jsem je přímo k sobě. Hezky na jednu hromádku. Ale neukládám, dokud to prostě nebude jistý. Jako umístění panelu s alarmem mají taky docela blbě zmáknutý. Jenom jeden a navíc takhle zabednává, takže se můžu v klidu krýt. Co je tohle? Ah, bezpečnostní klíč, super. Jo, oni teďka můžou být i venku, nejenom u důstojníků. Máš přístupový klíč, odemknul dveře. Ukládám, ukládám. Dveře za bezpečnostním klíčem jsou v pohodě, ty jsou hlavní na misi. Dveře za zásobovacím klíčem jsou jenom zásoby, to už jasný. A jak se teď jako dostanu dolů? To můžu... Nemůžu to aktivovat znova, takže jsem to asi měl udělat. Ty jo. Ne, tohle se taky použít nedá. Jo, jo, tady je druhá. To je pošle dolů! Ty se určitě brutálně diví, jak to, že to prostě s nima sjelo. Mám pocit, že mám jít tamhle. Doufám, že to je pravda. Ježiš, toho, jestli se dotknu, tak umřu, uvidíme. Nebo mě to možná zabije, aniž bych se toho dotknul. I takový věci tady v téhle hře jsou, jo? Jo, kdybych se tam pokusil proskočit, tak prsk, prsk a je konec. Nebula B, jo? Korelianský kor... No fuj, nenadávej. Korelian... Prosím, nevzpouštěj alarm. Jako korelianský korvety, Nebulon B fregaty a Monkalamarský křižníky to používají prakticky výhradně povstalci. Tenhle týpek je zrádce! Přeběhlík! Já ti dám přebíhat od Nový republiky, ty... Ne, já to... Bože, on byl zasloupen, takže on aktivovala síla. Teď se ti pomstím za to, že jsi zradil Novou republiku, kamaráde. To ti neprojde. Nová republika totiž rules. Imperiální zůstatek jsou nuly. Sice za nima, sice je budem potřebovat jako pro porážku těch zmrdů juzamonských, ale to až později, to až později.
A padej, nevím, jestli to byl ty ten zrádce, ale zasloužíš si to stejně. Tak. O zrádce je postaráno, jde se dále. Ne! Ty vole, málem jsem do toho vlítnul. Ono mě to dalo ránu, ale měl jsem štít, takže mě to neublížilo. Super. Halo? Tady s... Nenechte se odhalit. Furt se nesmím nechat odhalit. A z toho okna jich bylo vidět pár a on si stejně stěžuje. Nesmí mě odhalit, tolik bych jich nezvládl. Já nevím, prostě asi je to zbabělec, no. Já jsem to říkal, že on se bojí kohokoliv zabít. Ale že by se bál jako se nechat odhalit. A to je jedno. Bože! Aha, jo. Tudy jsem jít neměl, dobře. Pff, to byla past! Instakill! Tak asi vrchem to musím vzít nějak. Já jsem totiž blbec a šel jsem dolů se po... Aha, zásobovací klíč, který je mi úplně gobnu, protože jsem stejně neviděl žádný zásobovací dveře. Ty, můžu sem vůbec vyskočit? Nebo jsem to úplně podělal? A tenhle terminál... Já nemůžu jít kam, já jsem se zasekl, pomoc! Třeba, ne, moment. Takhle. Jo, dobrý. Trocha akrobacie, ale zvládl jsem to. A zase rovnou dolů. Jej. Hop. To je von nervy tohleto. Ne, bože. On je strašně neurčitý, kdy na tom stojí a kdy ne. Prostě chvílema prostě sklouzne rovnou dolů. Tak. Znovu. OK, co jako mělo znamenat tohle? OK, jdu hledat cestu pryč. Jo, dobrý, měl jsem jenom absolutně mega hovězí nápad jít dveřma. Když je tady nahoře větračka. Jestli se k ní teda nějak dostanu. Tak. OK, co teď tady? Ten hajzl se by spustil poplach. No, takhle se to dělá! Jak si mám dát daleko hled, sakra. Moment. Takhle se to dělá, jo. Týpek, co má možnost spustit poplach, stojí přímo u poplachu. Takhle se to sakra dělá. OK, tady je... Já se z toho zblázním. Oni mě prostě vidějí, no. To takto tlačítko, no. Tak jo. Tma. Asi zase vypadl proud. Držte pozici. Systém opět plně funkční. Teď se zase zapne to světlo. Takže ona je úplná tma. Já, oni mě nevidějí, ale já je vidím, protože je cítím v síle, asi. A tamhle jsou přímo dveře, kterýma ale nemůžu projít, protože jsou za tímhle. Hodilo by se to jít za tím lotrem, co je tamhle za tím sklem. Nemám mind trick na něj použít? No. Zděláte legraci? No dobře, asi jenom omezený čas a já jsem to prostě nestihl, protože jsem se vykecával. No. Tak znova. Teď už poplachy asi neplatí, když tady musím bojovat s tímhle lotrem. Ne, furt se nemám odhalit, ale oni mě odhalili. Prosím, nezabíjej mě. Já se k vám přidám. Temná strana je nejlepší. Když mi dáte moje sušenky zadarmo, který furt všichni slibujou, když někomu nabízejí temnou stranu, tak vám půjdu, ale... Ty mě budeš furt prudit s tím mečem, ty lotře jeden. Kyle, musíš sekat do něj, ne vedle. Moc se netlem a víc bojuj. Právě jsem tě rozsekl vejpůl, ale ty jsi z toho jenom nevšiml. Protože ta hra ti prostě dala nějaký životy, jo? Jako mě.
Jako samozřejmě správně bych měl chcípnout prvním pořádným zásahu světelným mečem. Samozřejmě bez štítu. Třeba má taky štít. Už ho nemá, protože je mrtvej. Co dál? Okay. To je jenom nějaký skladiště, bude tady něco zajímavého. Baterky, ale ty jsou mi k ničemu. Výtah. Tak tady už asi budu moc... Nemám, furt se nemám odhalit, ale jako boj. Pane bože, co to je? Hele, se, tamhle už je silový pole, tady už by něco mohlo být. Je to to, co si myslím? To nevypadá jako ta loď. No to je to moc tak nějak jako zadělaný všude. Uvidím. Co teď? Může to rozbít? Ha! A, takže to je ta loď. No jsem tady. To je luk a desan. Musíme mu jít pomoct! Sakra Kyle! Ono... Ne, oni skočili dolů oba. O bože! Luku! Ne! Herr Schmerz říkal. Já tady přeafekt... Pohybujeme se. Takže to je ta loď! Nebo to jenom Luke tím pohybuje? Okay. Jo. Fuj, to je hnusná loď teda. Tu. Ale super hudba. Tak jak se dostane z těch asteroidů, to fakt nevím. No, a mise na základně Cairn dokončena. No teda, to byl jenom můstek, on je to Super Star Destroyer, jak to tak vypadá. To na týhle základně tu loď vlastně jako stavěli celou dobu. Co nevím. Co teď? Dobrý, úroveň splněna, co se stane teď? Jo, neříkal jsi náhodou, ať se nesnažíme porazit Desana sami? Neměl jsem na výběr, ani jsem ho necítil přicházet. Utekl na loď. Já vím, jsem na ní. Musíme tu loď zničit dříve, než Desan se svou armádou dosáhne svého cíle, ať je to cokoliv. Zkus najít komunikační centrum lodi a použij jejich vysílačku pro kontaktování eskadry Rogue. Já... Luku! Běž mi podvádu cíle. Jak jinak? No. Jo. Skok úrovně 3. Konečně. Mind trick úrovně 3, to mě nezajímá. Blesk úrovně 2. Já chci svoje škrcení úroveň 3. OK, takže si to shrňme. Jsem na palubě obří nepřátelský lodi s nasraným temným jedim, který mě chce zabít. Se spoustou nepřátelských vojáků a letíme hyperprostorem neznámo kam. Jsem v řiti prostě, no nemám šanci, prostě můžu si tady sám, můžu si tady prostě skleknout a počkat, až si pro mě přijdou, ale nechápu, proč je teda můstek úplně... Ne, už si přišli na můstek, já myslel, že bude úplně prázdnej. Ještě se postarám o tyhle ty. Ty vole, těch je. Ty vole, ale jich fakt hodně, já jsem to říkal, že jsem mrtvej. Zabije mě Desan, nebo jeho vojáci. Prosím, matičko zem, matičko sílo, zachraň mě. Jo, teď byla zase aféra, že někdo řekl, že síla je žena. The force is a female. Samozřejmě to tak není, síla je všechno, takže bezpohlavní. Ale... V češtině to sedí, tady je prostě slovo síla ženského rodu. A vždycky o ní mluvili jako o ní.
Můžete přestat nabíhat? Já bych rád něco málo řekl ještě. Tenhle zmrt se tady někde schovává. Ty vole, proletěl kolem mě jak neřízená střela. A je to. Tak, kde jsem skončil? No prostě jsem v prdeli. Ještě než to ukončím, já jsem slyšel, nebo jsem to myslím četl, ne, četl jsem to na Wikipedii, že v Jedi Outcast při letu hyperprostorem může být vidět země, ale tady není vidět vůbec nic. Nebo to bylo možná v Jedi Academy, teď se nejsem jistý, ale to je jedno. Ale ten efekt hyperprostor je udělaný pěkně, jako by lít, jako by prostě někdo vystřelil konfety a ty lítali kolem lodi. No. Tak jo, tohle bude pro dnešní epizodu všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte se nechat like, odběr a sdílení. Co udělám příště, nevím. Musím být odvážný a dostat se přes tuto loď. Najděte Jen, najděte komunikační centrum Doomgearu, kontraktujte Rougy, nalaďte senzory na komunikační frekvenci Excadry Rogue, tohle je asi ta frekvence. OK, tak aspoň mám co dělat a nemusím se tady jenom utápět v zoufalství. Nebo taky můžu prostřelit okno do vesmíru a nechat se vysát. Ale to nejde, je neprůstřelný. Tak jo, těším se u další epizody a loučím se. Tak zatím.